co ti řekneme? Kam? Víte, kam mě poslal? Já vám to musím říkat! Zpívá se mi poslal! Iveta Bradarovičová! Oba dva se vošli do jednoho trička. Když vyrostla holčička v naší ulici, tak si vzala chlapečka s bílou čepicí. Z chlapečka se vyklubal státní kapitán, svaly měl jak Herkules, říkal Iveta Bradarovičová, typický nosič. Já bych chtěla...